Na sklonku druhé světové války došlo ve Vítcově k nesmyslné tragédii. Byla sobota 28. dubna roku 1945. Klidná hanácká vesnice sledovala zmatený úprk německých vojenských autokolon, které od ranních hodin přijížděly obcí od Plumlova směrem k Boskovicím. Toho dne v noci měla projet ozbrojená kolona Němců, na jejíž zneškodnění čekali partizáni v blízkém lese. Uvažovalo se o nejvýhodnějším místě přepadu a nakonec se dohodlo, že akce proběhne v oblouku cest do Stínavy. Toto místo skýtalo možnost ústupu do lesa, nehledě na to, že vzdálenost nedávala Němcům možnost uplatnit represálie proti obyvatelům obce. Útok na tento konvoj provedla první četa partizánské skupiny Jermak s velitelem Pavlem Maximovičem Volkovem velmi razantně. Na poslední chvíli se sovětský důstojník rozhodl pod vlivem alkoholu uskutečnit akci v dědině. Na konvoj byly vrženy granáty a za podpory 3 kulometů vyrazili partizáni na steč. 2 auta vzplanula. Dále padlo 10 vojáků SS. Veliteli německé kolony, lehce zraněnému poručíkovi Brunekovi, se však podařilo uprchnout. Ale i partizáni měli ztráty. Padl velitel Volkov a 6 partizánů bylo velmi vážně zraněno. Po rozednění přijeli do Vítcova od Stínavy a ptení Němci. Tuto trestnou výpravu vedl uprchlý zraněný německý poručík. Vítcov hermeticky obklíčili a své mrtvé vojáky naložili do auta. Vyhledali starostu Františka Klváčka a nařídili mu, aby svolal na náves všechny muže starší 16 let. Poledne se u obecního úřadu začala shromažďovat skupina asi 200 mužů. Byli nahnáni do dopytova statku. Dvůr byl obehnán kulomety. Zraněný důstojník vybral 10 mužů, kterým řekl, že půjdou složit přísahu o tom, co vypověděli. Němci je naložili do auta a odjeli. Druhého dne přijel německý důstojník Plumlova, aby případ vyšetřil, ale nenalezl ani německého důstojníka, ani 10 mužů, kteří byli odvlečeni. Lidé je usilovně hledali. Po dní osvobození se dal do hledání rozhlas i tisk, ale vše bylo marné. Plných 6 týdnů se nic nevědělo. Až jednoho dne přijel do Vítcova učitel ze Suchého a dovezl Růžičkovu legitimaci, hodinky a kus papíru. Všechno našel pod stupínkem ve škole.
Na papír napsali vzkaz tři muži. Josef Král napsal. František Vítek připsal. A Bruno Růžička zakončil. Po bedlivém pátrání bylo odhaleno drama. Muži z Vícova byli odvezeni na Suchý do školní budovy a tam čekali na ortel smrti. Místo popravy bylo vyhlédnuto v bramborovém poli u železného sloupu cestou k Velenovu, nedaleko školy, jak naznačil Růžička. Ve dvou odházených šachtách byli nalezeni popraveni. Všichni měli střelné rány v týle a stopy po mučení. Vesnice Vícov se s odbytmi rozloučila ve čtvrtek 14. června roku 1945, více než měsíc po skončení války. Sešlo se tolik lidí z celého Prostějovského okresu, že je vícovský hřbitov nemohl ani pojmout.